Pojďte si se mnou upéct žitný kváskový chleba, který je větší jak moje hlava. Je to úplně easy, zvládne to každý a je skoro hned hotovo. Jen to tady není takový ten klasický bochník, ale spíš taková hmota, která se upeče do tvaru chleba. Výživově je to super, vše, co tam dáváte, a hlavně cena toho chleba je kolem 40 korun. Já mám vyzkoušené biomouky od Pernérky, ale určitě můžete dát i žitnou chlebovou nebo ty, na které jste zvyklí. Hlavně, aby byly co nejkvalitnější. Každá mouka jinak se, tak bacha na množství vody. Vydrží až týden měkký, pokud to teda nesníte dříve. Já přidávám ještě navíc dýňový protein, ale ten dávat nemusíte. Jako ano, nevypadá to těsto úplně vábně, ale výsledek je fakt super. Můžete použít i robota, nejdůležitější je, abyste v těsto nenechali překynout. Já peču na parní pečení, ale bohatě postačí i horkovzduch. Pokud se chleba nahoře pálí, nebojte se přikryt alobalem. Další důležitou věcí je, abyste chleba nechali opravdu vychladnout a nekrájeli jste ho hned, protože vám ta střípka se může jinak srazit. Ale je to typově taková ta žitná kostka z jídlu. My ho doma máme moc rádi a na 1000% se vždycky povede.